Ahoj, tady Lukáš Vaníček, vítám vás u nového videa. Další video o tom, jak jsem odblokoval zmrzlý rameno, nebo uvolnil. Zmrzlý ramena jsou v podstatě to nejčastější, s čím za mnou všichni chodí. A jedná se vlastně o to, že máte omezený rozsah v ramenním kloubu. Nejde předpažit, upažit, do strany dát ruku dozadu, to je jedno, rotace bolí. Většinou to omezení je opravdu takový, že ten rozsah je třeba jenom z poloviny takový nebo třeba ze čtvrtiny. Tahle ta paní, která vlastně bude na tomhle tom videu, tak ta zamluvila opravdu velkou dálku, 264 km až z Ostravy. A podařilo se to vlastně uvolnit po 4 masážích, celkově mě byla 5x. Nicméně po 4 bylo v podstatě po problému. Ten rozsah toho pohybu se vrátil do úplného normálu. Vždycky jsme dělali vlastně fotky před a po, abych věděl, jaká je ta výchozí pozice a kam se nám po 5. masáži podařilo dostat. Kromě těch hloubkových masáží, kde já jsem vždycky vlastně projel v podstatě celý záda, celou horní končetinu a hlavně jsem se zaměřoval na rotátorovou manžetu, protože to jsou ty svaly, které vlastně nám pomáhají hýbat tou rukou v tom rameni a bez toho uvolnění, správného uvolnění, to prostě nikdy nemůže fungovat. Kromě tohohle toho jsem paní doporučil cvičení šálku Če, na to jsem dělal samostatný video, takže určitě se podívejte. No a taky zobala kvalitní hořčík od Votamaxu z Body Marketu, odkaz najdete v popisku videa, který pomáhá tom, že průběžně vlastně nám pomáhá uvolňovat ty svaly, to svalové napětí. Protože běžný hořčíky mají strašně nízkou střebatelnost, takže tohleto člověk na sobě moc nepocítí. Nicméně tenhle ten, což je bisglicinát hořečnatý, funguje na úplně trošku jako jiným principu z hlediska toho střebávání a je opravdu velmi dobře střebatelný. Tohle to já popisuju, tu střebatelnost třeba těch vitaminů v ty svý knížce Tři pilíře zdraví. Opět v popisku videa odkaz. Takže jak já jsem uvolňoval to rameno? Vždycky bylo potřeba to samozřejmě projet komplexně celý, nicméně je hodně dobrý se zaměřit hlavně na ty svaly rotátorové manžety, což je nadřebenový, podřebenový, malý oblí, velký oblí a podlopatkový sval. Dál je určitě potřeba uvolnit i ty úpony deltových svalů a i vlastně biceps, triceps. A vždycky je potřeba to opravdu projet důkladně. Nedá se to v podstatě stihnout, tak jak běžně na rehabkách jsou takový ty jako desetiminutovky hledící, protože ty svaly většinou jsou tak stažený a zkrácený, že opravdu potřeba se s tím vyhrát. Já běžně poprvé, když ke mně člověk přijde, tak je u mě tak hodinku a čtvrt, ty další masáže už jsou většinou kolem hodiny. A za tenhle ten čas já to opravdu důkladně dokážu projet. A tím hloubkovým promasírováním ten efekt je prostě úplně někde jinde, než běžně jsou lidi zvyklí. Je to z toho důvodu, že samozřejmě v tom zdravotním systému, tím, že na to není čas, těch lidí je strašně moc, tak těch 10-20 minut, co běžně vlastně na těch rehabkách ty lidi jsou, tak nestačí. Jo? Nestačí prostě na to, aby se to uvolnilo. Typický můj klient přijde, až když má za sebou 5-10 nějakých rehabek, na kterých se v podstatě nestalo vůbec nic. A nebo se hnuli o 5 cm. U mě naštěstí se daří to tak, že v podstatě většinou, nebo v průměru je to tak, že po každý tý provedení masáži se ten rozsah zlepší o nějakých 20 až 30 cm. Výjimečně se to stane i o víc, někdy o míň, ale v průměru je to okolo těch 30 cm. Důležitý je u toho cvičit ty cviky, vlastně, které já vždycky ukazuju každému tomu klientovi nebo klientce a určitě doporučuji zobat ten hořčík, který nám tohleto opravdu skvěle podpoří. Takže kdybyste měli taky zmrzlý rameno nebo znali někoho, kdo má problémy s ramenem, tak určitě mu pošlete tohleto video, ať mě kontaktuje, protože tohleto začíná být taková moje specializace. Jde mi to opravdu dobře, musím se pochválit. A moc rád pomůžu vám nebo vašim přátelům. Tak jo, tohle to bylo další video o zmrzlém ramenu a o tom, jak se mi to podařilo zase uvolnit. Mějte se krásně, brzy na viděnou nějakého dalšího videa, mějte se hezky a ahoj.